Dobrý den, dnes bych vám rád představil náš nový konfigurátor na kompenzaci jalové energie. Konfigurátor slouží k usnadnění výběru sestavy pro kompenzační rozvaděče podle vámi zadaných parametrů. Na následující straně volíme jednotlivé parametry. Typ kompenzace, váš požadovaný výkon, počet kompenzačních stupňů, dále zvolíme výkon nejmenšího stupně a nakonec typ regulace. Souhrn zadaných parametrů nám poskytuje tabulka vlevo dole, kde máme požadovaný výkon, hodnotu reálného výkonu, který nám vypočítal konfigurátor, přehled o ceně a proud. Můžeme změnit výkon jednotlivých stupňů a tím ovlivníme celkový reálný výkon kompenzace. Výsledkem zadání parametrů je sestava komponentů pro danou kompenzaci. Jednotlivé stupně si můžeme rozbalit a zobrazí se nám seznam komponentů. Můžeme změnit i navržený regulátor. Volbou regulátoru DCRG8 získáme mimo jiné možnost dálkové komunikace a ochrany kondenzátorů. Příslušenství vybereme zde. Finální přehled vybraných komponentů, včetně schématu zapojení, máme k dispozici ve formátu PDF. Rádi zodpovíme vaše případné dotazy nejen ohledně kompenzace jalové energie. Já a naše DCRG8 se tímto s vámi loučíme. Nashledanou.